Park Javorka byl dalším místem sportování všech škol. Konal se zde štafetový běh. Pro první stupeň byl připraven asi 150-metrový okruh. Na startu to bylo dobrý, ale u konce to bylo těžký. Běžel jsem dobře, ale bylo to náročné. I další běžce potrápila zejména závěrečná část. No, na konci, jak tam byl ten kopeček. Nejrychlejší školou se stala základní škola Ústecká. Zajímavou podívanou nabídli i štafety žáku druhého stupně. Délka jednoho okruhu byla asi 350 metrů. Závěr byl nejtěžší, byl nejvíc vyčerpávající. Protože se mi tady jeden kluk omylem připadl do cesty, ale pak jsem to dohnal. Gymnazisté se o výhru podělili se základní školou Ústecká. Do běžeckého klání se zapojili také učitelé. Dříve jsem se věnovala atletice, ale to už je taková prehistorie, že jsem si jenom těžko vzpomínala. Individuální nebo kolektivní sportování nabídlo mimo tradičních sportů také hokejbal v Benátkách, streetball v areálu gymnázia nebo lezení na stěně Habermanovy školy. Program na náměstí otevírali místní nebo regionální umělci, ve středu jim byla skupina Stopangin a po ní každodenní vyhlašování nejlepších sportovců. Takzvaně profesionály v tento den zastoupila legendární dívčí skupina Holky. Bohužel bez Radany. Výborně. Pecka. Výborně, super to bylo, super. Fakt plný náměstí lidí, takže bez vat, to je vždycky skvělý. A ještě zpívali samozřejmě a reagovali, tak to je vždycky super. Mezi pěveckými vystoupeními si diváci tradičně užívali sérii různých tanečních kreací místní taneční školy od malých capartů až po ty starší, zkušenější. Na Staré náměstí zavítala také stálice této akce Josef IX. Se skupinou Mina. Bylo to po dvou letech krásný návrat tady do České Třebové a myslím, že to vyšlo a nám se to strašně líbilo a myslím, že jsme si to užili. Mezi vystupujícími byla také zpěvačka Tereza Krndlová. V Český Třebový jsem byla naposledy, já nevím, tak před 6 lety asi, takže takový opáčko a moc se těším. Příchozím zaspívala řadu známých hitů, jako jsou Schody z nebe nebo Přísahám. Zaplněné náměstí je důkazem, že si místní i přespolní vystoupení různých umělců užívají. Akce trvá do páteční půlnoci, kdyby měl definitivní tečku za letošním týdnem sportu udělat ohňostroj.